chystá před těma slajdama, že? Ale jestli to kamarád dobře funguje takhle. Tak ještě jednou, dobrý podvečer, mé jméno je Daniel Steigerwald a já jsem, bych měl možná o sobě něco na začátku trošku říct, jestli mě neznáte, abyste věděli, tak jsem hlavně javascriptový programátor, začínal jsem jako .NET a postupně jsem ze serveru utekl na klienta, kde už velký dým, dělám javascriptový aplikace, takový, který jsou trošku edge, tlačím na pilu a zkouším, co z toho jde vymáčknout z toho JavaScriptu. Když tak, můžete tu někdo zvednout ruku, kdo nemáte rád JavaScript? Pozitivní zjištění. Ještě jednou, tak za mnou, možná bych měl říct, co jsem udělal. Psal jsem AMAPy, což byl vlastně klon Google Map, to je jeden z mých větších projektů, starších, a od té doby jsem dělal další projekty, webina a tak dále, vždycky jsem dělal JavaScript. A zhruba asi před měsícem mě kamarád poprosil, který dělá v Railsech, a jestli bych prostě mu nemohl jakoby navrhnout nějaký systém, jakoby trošku víc Railsové aplikace, aby to nebylo úplně Railsové programování, nebo Railsové šablony, aby to bylo trošku živější a jak by to vlastně mělo fungovat, tak já jsem to tak nějak týden navrhnul a odevzdal jsem mu to a pak jsem přemýšlel, jako co dál s tím. A napadl mě David Grund před třema týdnama, že by třeba mohlo být zajímavý v něco, co i využít pro Nete. Vlastně mě zajímalo Nete, jak vůbec pracuje s nějakýma složitějšíma Railsovými aplikacemi. Já osobně bych měl možná říct, že jsem .NET programátor, znám i Ruby, ale v PHP jsem napsal Hello World maximálně, jako jo. A že to, co vám budu prezentovat, je pohled jakoby klientského programátora a ono je to možná i dobře, protože vlastně ten kód tohoto z JavaScriptu by mělo být průzračný v případě jakéhokoliv serverového frameworku. Nemělo by tam být žádná magie, jako třeba dělali ASP.NET, měl by to být prostě tato čistý pohled. Tak. Takže já jsem oslovil Davida Grunda a David Grundle řekl, ptal jsem se, jak na tom jinak je, co umí, popsal jsem mu nějaké své myšlenky a on řekl, přijď za 14 dní na toto setkání a pokecáme o tom. No a já jsem si třeba přečet, že dneska budu prezentovat framework. Hotovej, což mě teda trošku překvapilo, ale mě nevyvedlo z klidu, připravil jsem vám takový demo, funkční a vlastně cílem této přednášky by mělo být, jednak jestli vyslechnete, co já vám řeknu, mě by zajímala váš názor, vaše reakce k tomu a není problém potom možná jenom zapnout zpátky. Kdyby mi šli jednu rezumenty, prosím tě. Cílem těch přednášky mělo být to, že já bych měl zjistit, co vlastně jako, jednak kolik se vám líbí můj nápad, co vy byste potřebovali a pak jsem připraven to pro Nete napsat, protože mě baví prostě podporovat různý zajímavý projekt, což Nete celé jistě je. Jo, super, děkuji. Tak, vlastně, proč vlastně by Nete vůbec mělo mít nějakou další Railsovou vrstvu? Proč by mělo mít nějakou další abstrakci? Většina abstrakcí trpí tím, že jsou za A zbyteční a za B kód znepřehlednilý. A největší abstrakční vrstva řeší spoustu problémů kromě jediného. Mnoho abstraktních vrstev. Jo? Proto jsem se snažil dělat to, co nejjednodušeji, a na to se dá dále nabalovat. Proč vlastně bych mělo Nete nějaký AS vůbec nějakým způsobem líp podporovat? Tak já jsem vypsal takové body, které jsou úplně klasický. Nějaký, je možné definovat nějaký společný základ, který mají všechny AS-ové aplikace, ať už je to automat na kávu, nebo je to nějaký složitější systém. Tak. Můžu? No další možná se bych se zastavil u toho posledního bodu pomocí vhodné architektury předejít staršákům, což je můj překlad anti-patterns, protože nevím, jak bych to jinak přeložil, že jsou nějaký ustálený postup, jak ty by se věci dělat neměly, ale dělají se. Tak k tomu bych možná chtěl předejít, si můžu poprosit na další slide. Tady jsem vybral pár staršáků, který v bodech povrch si myslím, že by ta vrstva nějakým způsobem měla řešit. Tak první je, kdybych to rozdělil, tak jsou v podstatě tři body. První bod je komunikace se serverem, je klasický vyvolání Railsového požadavku odpovědi nějakým způsobem zpracovat. Je to v podstatě, je to vypadá, je velice jednoduchá záležitost, jde řádek kódu, ale když se na to člověk zamyslí z big picture, tak uvidí, že každý ten request na server má něco společného s jinýma requestama. Měl by globálně zpracovávat výjimky, závažný, general error, měl by třeba i zvládnout vypršení timeout, což je velice aktuální, protože mi doma nefunguje internet moc kvalitně, takže momentálně vím, jak se všechny aplikace chovají v případě, že internet zrovna není moc dobrý. A třetí vlastně
To je první věc. Druhá věc jsou klasické formuláře a widgety v těch formulářích. K tomu se budu věnovat dalším slidu. A další body, které tam mám uvedený, těm se můžem třeba vrátit, abych nerad prostě zabřenul do nějakých detailů. Jsem jenom vypsal, neberte to jako, že jsou to všechny, anebo že je to ty nejdůležitější. Není to seřazený podle, je to prostě ilustrace toho, který věci se většinou JavaScriptu třeba podcení. Tak, můžeme přijít dál. Tak, vlastně co mě napadlo na tom řešení, který jsem navrhoval pro toho kamaráda, který dělal aplikaci v Ruby 2, je v podstatě něco jakoby deklarativní AX. Deklarativní AX se od imperativního liší tak, já nevím, jestli ty slova znáte, imperativní je kód, který píšete, deklarativní je třeba HTML, značkovací mod. To znamená, deklarativní AX by měl být něco, kdybych třeba řekl, tady chci mít kalendář, tak nějakým způsobem tomu elementu ho označím klásou, namespacem, custom atributem, že toto je kalendář. Jo? A tím způsobem vlastně já bych měl být schopen zapouzdit to, že je třeba instancovat nějaký kalendář k tomu v nějakém pageloadu a tak dále. A zároveň, když těch kalendářů mám třeba na té aplikaci více, na více stránkách, tak by bylo docela fajn pouzdit ho jenom dekorovat. Tak, tady se to trošičku zastavím, protože jsou v podstatě jakoby tři přístupy. Když jsem vypsal, ten nejčastější je class name, kdy se vlastně ta chybějící semantika do toho HTML dokumentu dodává pomocí CSS class. Nebo HTML class, aby byl přesnější. Je to přístup UI a není to špatný přístup. Je to rozhodně lepší přístup než XML, který je sice velice vhodný na spoustu věcí, ale tady jsem si dovolil citovat Johna Resiga, mně se líbila ta věta, že the learning curve to feature right is too high to purely XML-based markup. Jo, je to o tom, že když člověk si říct, tady mám kalendář, tak je nesmysl dávat tomu další namespace, dávat tomu další třeba dokument a tak dále. Nebo není to nesmysl, ale prostě se to neujalo. To, co se naopak teďka velice ujímá, je HTML5, což vlastně není ani specifikace, je to takový soubor doporučení, takový prakticky upečený balík věcí, který většinou už dneska jdou implementovat, protože je vymyslel většinou Explorer 5. A ostatní prohlížeče je během 10 let před ty vlastnosti převzali. Týká se to těch custom HTML5 atributů. To je, tady jsem si dovolil odkaz, který jsou nadefinovaný a je to v podstatě není to nic jiného, než že máte element, napíšete mu vlastní atribut s názvem třeba kalendář a do atributu nebo suggest, autocomplete a třeba do toho attribut value dáte jméno kontroleru, ze kterého to chcete načítat, takže asi tak. Teď bych se posunul se dál maličko. Tak, já jsem v tom demo, který vám ukážu po té krátké prezentaci, protože nechci, aby ta prezentace byla dlouhá, vám ukážu nějaký demo, který funguje tím způsobem a to demo obsahuje něco jakoby deklarativní komponenty, klasicky, jak jsem psal, widget, autocomplete, text area, autosize, takovéhle věci. Další zajímavá věc, která je podle mě ještě něco zajímavější, je deklarativní validace, seriace a submit formulářů, kde vlastně, když člověk píše JavaScript, který by měl nějak rozhýbat tu stránku, tak může mít, i tak by se chtěl vyhnout k těm strašákům, o kterých jsem psal. Nechce mít prostě JavaScript, který bude v sobě obsahovat explicitně napsaný jména kontroleru. Může mít, když chcete něco obejít, ale většinou by to mělo fungovat, jak to Ruby říká, convention over configuration, jo, že na 80% případů prostě platí, že to první řešení je to nejsprávnější. A to řešení je takový, že většinou každý formulář reprezentuje jeden business object, jeden kontroler a ty buttony toho formuláře jednotlivý reprezentují jeho akce. Já vám ukážu, jak to vypadá HTML a bude vám to daleko jasnější. Když rovnou můžu říct, prostě, že jméno kontroleru se vytáhne z toho atributu a nebo se dá klidně vytáhnout HF, ale ta atribut mi přijde čistější a jméno akce se dá vytáhnout zase z nějakého custom atributu toho buttonu. Tak. Ještě ty custom atributy mají tu výhodu, že jsou čistě semantický. Jo, to znamená, že oni nemůžete nastavovat podle, no můžete stylovat podle atributů, ale většina lidí to nedělá, protože je všechno ještě není úplně mrtvá. Tak. Ta třetí věc, o které jsem mluvil, to je vlastně první, kterou jsem zmiňoval, komponenta na klientu, určená pro zapouzdření volání serveru. To je něco, co vlastně každá správná aplikace by měla mít a většinou je to otrava prostě psát, je to typicky, jak zvládnout global error, jak zvládnout prostě timeout a myslím si, že je to něco, co by mělo být součástí každý netový aplikace, ani by to člověk musel znovu psát.
Možná se naskýtá otázka, jestli to je framework agnostic, jestli to je závislý na konkrétní knihovně, tak ta implementace, je to takový pattern, a jestli to je jQuery, který bych asi pro vás preferoval, tak je jednou, kdy to se udívá, je to prostě nějaký jeden z mnoha vzorů. Ten vzor zahrnuje i možnost té asynchronicity, ale neberte to tak, že to je skutečně nějaký ten klasický HTML typo request synchronní, který zamrzne pro ohlížeč a ten je tuhej, dokud se servu nevrátí request. To jde, ne všichni proudci to podporují, ale je to špatně. Synchronní v tomto případě znamená, že jsou některé akce, které prostě jsou navázané na jiné akce a není dobrý, je dobrý zabránit UI nějakým způsobem, buď třeba zatmavením nebo otáčivým spinnerem, a dát uživatel najevo, že teď, a i když mu zabránit, teď už nemůže znova odesílat formulář, protože se zrovna odesílá. Jo, když to třeba u nějakého hodnocení, ratingu, tam je úplně jedno, jestli to je při nezávislá atomická akce a ten člověk třeba může chtít dát 5 hvězdiček, pak dát 3 hvězdičky. Jo. A ten rating, tak takový ten hvězdičkový, to je třeba krásný user pattern, který je jako úplně strašně špatně implementovaný, je hrozně často a dobře ho má udělaný asi jenom Google. Jo, určitě jste viděli takový to, jako, že dáte hlasovat a pak už to hlasování nikdy nemůžete změnit, protože jste jednou hlasovali. Jo. Když to ten Google vás nechá hlasovat, kolikrát chcete, aby je to poslední, což je daleko logičtější. Že? Tak. A poslední věc, vlastně, která se týká toho deklarativního Ajaxu, je nějaký data binding. A ten se týká právě těch nějakých zobrazení notifikací akcí, co vrací ten server. Dejme tomu, že něco uložíte a teď chcete prostě napsat nějakou vlášku, já jsem se koukal na jQuery nete, tam jsou klasický takový ty podle IDčka, jako ten data binding je IDčkově orientovaný. Zrovna, asi k tomu data bindingu pak ještě můžu zase vrátit detaily, jestli vás to bude zajímat, ale zrovna bych třeba řekl, že to IDčko je docela omezující, že dost často se používají CSS selektory, což je takový jakoby query language prostě v jQuery, ale zase je to větově snážený. Můžu poprosit ten dál. Tak, a teď vám ukážu nějakou aplikaci, jak funguje, ukážu vám HTML aplikaci, ukážu vám jeden formulář, který jsem jako vytvořil a ukážu vám, jak to vevnitř vypadá, pak nechám prostor pro otázky, budu slyšet vaší prezentace. Tak, tady vidíte nějaký formulář, který je prostě klasický formulář, kdo znáte, jak to vidíte, přičemž já než ukážu, co ten formulář dělá, ukážu středu jeho. Takže tady vidíte nějaký kalendář pro vybrání datumu a časa, pro vybrání toho, co tam vidíte. Dále nějaký description, který implementuje autosize podle obsahu, což je takový klasický pattern. Dále zde vidíte sadu nějakých suggestů podle firmy, jsou tam nějaké náhodné data. Neřešte. Tady vidíte, ty suggesty jsou, já jsem tam nacpal, možná i ta logika toho formuláře jakoby vyžadovala, abych tam bylo víc a zde speciální varianta toho autocompletu, která je pro multi-choice, to znamená, že zadáte jednu volbu, druhou volbu, třetí volbu a tak dále. Další věc, ten formulář obsahuje asi klasická záležitost tabů, což je zase věc, která se moc aplikací se tabům nevyhne. A pak samozřejmě, když ten formulář nějakým způsobem si myslíme, že máme vyplněný, klikneme na resolve, přičemž se provede nějaká validace, já se pak ještě tomu vrátím, a k těm patternům jsou s tím svázaný. A jak vidíte, ta validace je živá. V okamžiku submitu už necháváme jednotlivé položky revalidovat na změnu toho formuláře. Tak, tady mám, protože vlastně to nevolá žádný server, to já to mám zapouzený, já jsem server, my děláme, asi o ten server si mohu pomocí JavaScriptu, protože prostě jenom mám nějakou globální metodu, která volá nějaký kontrolery, předává jim nějaký data, query stringy, a protože to potřeby toho dema bylo rychlý, tak jsem si vytvořil API, který volám. A tady si můžu simulovat, že nemám internet, nějakou globální hlášku. V okamžiku je to. Možná bych měl říct, že formulář má spoustu takových drobných detailů, jako třeba enter přechází na další položku,
takový drobný usability, vychytávky, které běžně nejsou. Přičemž... Můžu se zeptat? No. Když přichází na další položku, kde to nějak odeslat potom až s kontrolou Enter nebo něco takového, protože já třeba to použiju, že username heslo a heslo Enter nebo odeslání. Kontrola Enter je dost častý, že by se odesílalo, zrovna tady jsem to neimplementoval, to je demo. Nenapadlo mě to, ale je to věc, která by tam samozřejmě měla být a měla by být součástí všech formulářů. Tady vidíte třeba v té validaci, zase klasická věc, když něco validuju, tak hodím fokus na položku, která není, hodím fokus na customer, ten je vyplněný, dám resolve a jo, tak teď si už to měl vyplněný, tak ještě jednou, napíšu něco, dám resolve a on vyháže fokus na ty položky, který ještě chybí. Tak. V okamžiku, když ten formulář uloží, tak se tady napravo někde zobrazí nějaká notifikace a tak dále. Tak teďka ještě vám uvážu zdroják, tak řeknu jak zhruba architekturu, jak je to implementované. Já jsem původně, když jsem se koukal, jak to dělají třeba, to dělá Ruby 2, nebo Ruby, to dělá Ruby 2, nebo jak to dělají nějaký jiný PHPčkový frameworky, tak většinou to spočívá v tom, že tam zatím za tu stránku je nějaký kód, který si najde každý ten jeden input, vy mu předáte IDčko inputu, na to se dá nějaký listener a tak dále. Málo frameworků, když teď už pomalu začínají, využívá event delegation, což je velice silná, mocná věc JavaScriptu. Já vlastně umožňuje, že vy sedíte na, já nevím, jestli to znáte, sedíte na body, zaregistrujete a pak vlastně odchytáváte všechny události, co se v tom formuláři děl na jednom místě, globálně. Výhodu to má tak, že ty probublávané eventy zachytáváte jednak na jednom místě, jednak ty eventy můžou probublat z mnoha různých inputů, z mnoha různých text areí, prostě záleží, co tam máte, přidávám další kalendář, prostě nahoře visí nějaký event delegator a ten podle nějakých pravidel říká, tak aha, tady je zobraz kalendář a tak dále. Ta event delegation se dlouho nepoužívala, protože v IEčku ta implementace nebyla dobrá právě pro formuláře. Focus, blur, klasický eventy, který člověk chce odchytávat. To prostě v IEčku jakoby zdá se nešlo, nicméně, jako obvykle IEčko je prostě záludný prohlížeč. Dneska už jsou všechny ty eventy vyřešené, včetně submitu, včetně fokusu, včetně blodu, včetně restu formuláře. Takže jQuery je poslední verze, tomu říká tuším live eventy a umí to, takže ta implementace už je bezproblémová a dá se na to spolehnout. Tak. Teď se koupneme do toho zdrojáku. Tak. V této verzi, co vidíte, se používá pro dekorování těch jednotlivých formulářových políček. Se trošku zvětší. Ty jo. To teda nevím, vůbec co udělá poličku. Nebo je to na tom projektoru? Není nějaká dálka? Jo, jo. Na ten projektor bych radši nešel. Tak. Tady pro dekorování zatím používám klasy, protože tedy jsem to dělal klasama, nebyl jsem si ještě jistý, jestli HTML5 atributy jsou všude podporovaný, ale jsou všude podporovaný, funguje to. Takže tady sice vidíte implementaci, která používá třídy, HTML, ale ideální implementace jsou právě ty atributy, i kvůli tomu, aby zbytečně více to čte a více to funguje. Jako, znamená to, že byste napsal required rovná se all třeba, jo? Nebo... Tady vidíte, že momentálně mi stačí jenom required. Ale kdybych šel tím HTML 5? Kdybych šel HTML 5, já bych napsal required on. To znamená použít, že by to bylo kompatibilní s formulářema z HTML 5? Bylo by to, v tomto případě to znamená, že bylo by to přesně, co vidíte. On ten formulář možná HTML, nebo formulář HTML 5 to není, ale nějaký prvky HTML tam jsou typicky. Jednoduchá deklarace, doctype a... Otázka je zjela. Ale o to, jako, že ty říkáš, že jsi tam použil required, a to je proto, že to používá HTML 5. No to je proto, že tam potřebuji required, tak ho tam dám. Jako neřešil bys to, protože HTML 5, tak ho použil. Ne, použil, dokonce bych se klonil k tomu použít vlastní atributy s nějakým třeba prefixem, NT, NT nebo něco takového. Právě z toho důvodu, že kdyby někdo chtěl zase zkoušet a experimentovat za HTML 5, aby tam nedošlo ke nějakým clashům, nějakým sporům. A tam musí být ten prefix pomlčka, ne? Nebo tak nějak... Ne, to je úplně libovolný. No, protože to HTML 5 je nějaký standard, který říká, jak by si to asi zhruba tak mělo dělat, ale
Je to, nebo ne standard, doporučení, nevím, jak bych to nazval, možná by mi Pixi pomohl, jak se to jmenuje. Ale většině založení na tom, že většina těch věcí je to takové jako praktické uplatnění, že už to prostě dneska funguje. Jo, není prostě problém dát tomu elementu jakýkoliv atribut, jakýkoliv value v rámci nějakých pravidel, že aby tam člověk může používat a JavaScriptem to načíst. Jo, a jakož tohle je vlastně nějaká behavior JavaScriptová vrstva, tak co si budu načítat, jak se tomu budu chovat, je už na mě. A nebudu využívat žádnou vystavenou budoucí implementaci, která za mě, že samozřejmě HTML5 navrhuje další prostě formulářové věci, ale to už je prostě future. My se bavíme o tom, že aby to bylo funkční v Exploreru 6, respektive v 5, jak jsem říkal. Ale je spíš o to, no. že jestli ty říkáš, že se tam teď používáš třídu, no. a že bys tu třídu nepoužil, tak jestli bys tam použil required, to bylo pětkový, nebo bys jsi udělal svoje třeba ds pomlčka required rovná se on. Udělal bych ds pomlčka required on. Tak. Tak. Ty bys udělal dd. Tak, takže vidíte, tohoto required říká, že položka povinná, může mi dát nějaké další zajímavé věci, třeba tady, autocomplete. U toho autocompletu většinou to funguje tak, že když ten, možná bych měl začít sedalecí toho formuláře a pak se bavit o těch jednotlivých widgetech, tak ta sedalece formuláře spočívá prostě v tom, že v okamžiku, kdy na body někdo zaregistruje, že mu přišel submit, tak jednak zabrání k tomu, aby došlo k normálnímu submitu, zjistí si, z jakého formuláře k tomu submitu došlo. Formuláře jsou atomický a nejdou zanořovat. Neměli by se ani zanořovat. Takže to je vlastně to tlačítko, který je submit pevně svázaný s formulářem a já jenom podle toho tlačítka dokážu zjistit velmi jednoduše, jaký formulář to byl, z toho formulářu. Formuláře si načtu jméno kontroleru a podle toho tlačítka namapuju akci, tam můžou být jiný tlačítka, může být submit, view, cokoliv, a pomocí JavaScriptu provedu se realizaci toho formuláře a ten vlastně vidět, a to URL, kam se má submitnout, mi vlastně vygeneruje ta semantika z toho formuláře. To znamená, že vlastně úlohou toho PHPNET frameworku by mělo být dělat jakoby formuláře, kde ty, ze kterých se ty údaje dají vyčíst. Jsou jednoduše přečitelný, že ví, aha, formulář, user, aha, submit bude safe třeba, nebo je by to mělo být restu, tak typický CRUD operace, create, remove, date, delete. Tak. Kdybych třeba jsem vám ukazoval tu text area, která se sama našukuje. Tak tady vidíte. Já jsem zvolil pro demonstrační příklad ty nejjednodušší názvy auto hide. Jo. A zase, to nete by možná mělo mít prostě nějaký úplně minimální subset právě pro tohleto, který tohleto umožňuje. Není to moc kódu, je to na pár řádek, je to velmi jednoduchý a myslím, že to je daleko jednodušší, než prostě vidět najít si na každé stránce, kterou generuju, jaký jsou tam všechny text array, který mají tu třídu nebo budoucí atribut a navázat na ně tu formulářovou funkcionalitu, tak ideální architektura je taková, že vlastně já ani třeba nevím okamžik, kdy ten formulář je vyrenderovaný, kolik tam těch text array bude. Dejme tomu, že text array jsou přidavatelné JavaScriptem, jo? Takže já vlastně nemůžu zaměřit na ten text array, který jsou aktuální v tom dokumentu, já prostě musím vyset nahoře a sledovat, jestli se tam nějaká neobjevila a nepřišli by z ní. Přišli mi z ní nějaký eventy. Představte si to jako takovou behavior JavaScript vrstvu, jo, která vlastně deklarativně pomocí těch značek tomu přidává nějaké chování. Samozřejmě nepokryje to všechny případy. Jo, pokryje to ty případy, kdy ty data nejsou příliš moc závislí. Že v okamžiku zase to je věc problém, šablon. V okamžiku, kdybych tam měl autosuggest, který je závislý na jiném, tak by najednou, kdybych tohleto chtěl převíst celý do deklarativního zápisu, tak bych začal programovat v šabloně, já to nechci. Jo, takže je to... Nicméně nějaké možnosti customizace tam jsou a jsou vidět přesně na těch autocompletech, kdy to vlastně susají z několika sourceů. A zase convention over configuration. Já můžu říct, že když mám autocomplete customer, tak to customer bude budovat službu customer a na ní prostě může volat metodu autocomplete get. Jo, ta metoda je velmi jednoduchá, většinou přebírá jenom value, který aktuální hodnotu tráje v tom inputu a podle toho vrátí nějaký
výsledky. Tak, co bych tam už k tomu řekl? No to date picker. Cože? Ten date picker to vypadá. To je to, že jenom prostě atribut. No, ukážu. No to je tam. Sleva jednu dělám. No, klasicky, jak vidíte, short, date time, jo, protože takhle kalendář, co jste viděli, vlastně umožňuje i vkládat čas, je samozřejmě zase možný udělat jednoduchou verzi, připravit nějakých pár věcí, tady chci jenom tohle, a člověk pak může jako tu aplikaci, nemusí zabývat se, pro jednoduchou aplikaci můžu udělat tím, že prostě vybírá ty používané komponenty, které fungují a jenom vlastně to už víte sami, tak. Abych tu přednášku asi ukončil a nějaké dotazy? Já se můžu ještě k tomu autokomplitu, jenom dost často ještě, nebo ne často, no. Ale se s tou verzi autokomplitu, že vlastně mě to umožňuje psát mého zákazníka, když to našeptává jeho jména, ale já vlastně v tom formuláři chci submitovat jeho IDčko, to je prostě číselníkový našeptávání, že vlastně píšu třeba Novák, on mi to nabídne všechny Nováky, ale já u toho autokomplitu nechci, aby mi do toho formu submitnul jeho jméno, ale to IDčko, který já si vyberu, že jo? To nějak ještě brát v potaz. Samozřejmě dá se vybrat v potaz nějakou granularitou, může ten auto se complete, má samozřejmě nějakou on change nebo on choose event, na který zareaguje a uloží to buď k tomu inputu, že se vám nebude posílat na server value, ale že může to předat, prostě může vytvořit další jeden input a do něj to předat. A vlastně poznámka k tomu, že prostě jako to jenom vlastnický podává value toho inputu, ale říkám, že prostě není... No to je jasný, že jsou uživatelé se stejným jménem, že jo? Ne, ten typický je spíš to našeptávání toho seznamu a to samotné submitování toho IDčka, než vyložit někoho. No ale v tom inputu, že jo, musí zůstat prostě pro toho usera jméno, což je věc. A samozřejmě dá se velmi jednoduše udělat to, že se mu sebere name, vytvoří se další input, tomu se name předá a tam se uloží to IDčko. Jo, a jakmile jednou člověk napíše takovou komponentu, tak může furt reusnout. Jo. Já jsem pro ty případy tam namixoval, to tady není na jQuery, to je na UI, je to v trojce, protože jsem se chtěl vyzkoušet na nějakým větším jako demo, ale pak jsem zjistil, že jim se ještě nepodařilo přenést ty komponenty, pořád přepsat, takže jsem skončil u toho, že i ten autosuggest, i ten kalendář jsou mutulovský. By se jako dělat nemělo samozřejmě jako mixovat frameworky, ale v tom konkrétním demonstračním případě to samozřejmě nevadí. Tak. Ano, můžu se dát, no. Já bych se dal přímo ty frameworky, jo? No, to se ptej. Já se dám jako, kdo používáte jQuery? A kdo používáte něco jiného? Protože přesně to stejně vidím na školeních, ale já si pamatuju, jednou jedinkrát bylo školení, kde jsme nepoužívali jQuery, to bylo u vás, jo. A ty tady jQuery nemáš, když ho teda zmínil, a jQuery tady nemáš. Vycházíš z toho, nebo předpokládám, že tvoje vrstva, kterou tady máš u Ajaxu, tak ta funguje závislá frameworku, a ty frameworky se tady používal prostě jako to demo. Ten framework používám pro demo, a i ta vrstva je napsaná v UI, ale to není žádná velká logika, samozřejmě to je napsat absolutně jako independent, ale vlastně nevidím jako důvod, myslím si, že to jQuery je celkem v pohodě a kleše tam a ten vývoj už je celkem ustálený a není důvod, prostě to použít, proč nepoužít jQuery. Samozřejmě jde to napsat nezávisle, není problém, protože ten subset se vytáhnout, jako jo. Nicméně člověk už nebude narážet na ty problémy, které se týkají ty konkrétní implementace, těch tý validace, že jo? Protože někdo třeba chce zobrazit jenom seznam políček, další ty políčka chce přiřadit k jednotlivým input fieldům. A tady už nastupují různé frameworky validační v různých knihovnách, z níž každý má nějakou mouku. Jo, já bych třeba doplnil jednu věc, zajímavou zmínil. Dřív, když se psaly aplikace a ještě ani pořádně neexistoval Ajax, používal se JavaScript na validace a vždycky se říkalo jako, napiš na JavaScriptu, použij JavaScript, abys nemusel volat server, ale na tom serveru to taky udělej. Jo, a teď vlastně díky tomu, že já nesubmituju celý formulář, tak si to mělo obrátit. Nejdřív ty validační pravidla napiš na serveru. A když budeš mít čas, tak si můžeš napsat i na klientu, anebo jestli se jedná o nějaký základní e-mail, required a takovéhle položky, tak je ten framework může podporovat.
A rozumím tomu, že se přináší všechno ty data, a ne celá stránka, tak klidně stačí podle mě, třeba tohoto, co tady vidíte, tak ty pravidla validační jsou na serveru. A vlastně já, a dokonce je to udělání tak, že já ani nepoužívám speciální metody pro jeden input. Ne, mě to nezajímá, já prostě serializuju celý ten formulář, protože to je nějaký reprezentace nějakého business objektu a na serveru, komunikace s serverem samozřejmě probíhá v JSONu, na serveru dostanu ty data, udělám instanci objektu, zavolám na ně validní, nevalidní a pak to vrátím prostě, jako jo. Ani bych neviděl jako nějaký důvod šetřit net s tím, že bych si jako iniciativně sám psal prostě ještě navíc klientský validace, který měli smysl v okamžiku, kdy se postovala celá stránka, ale v okamžiku, kdy postuju prostě nějaký jenom pár údajů, tak to mi přijde skoro zbytečný, jako. Tak, jako jestli spravo ještě na tu nezávislost, samozřejmě je dobrý, kdyby ta třeba ta deklarativní záležitost byla samotná a pak umožňovala, aby lidi prostě používali vlastní validační frameworky, což je sice krásná myšlenka, ale v praxi to většinou selže na tom, že třeba ty validační frameworky neumí pracovat s event delegation. Nebo ty nový třeba už jo, a pak by to třeba využít šlo, jo. Takže já bych to viděl tak, že asi by se patrně vzal ten nejlepší framework pro validaci, který je, a vzal by se mi to, co je dobrý, a zbytek se dopřál, upravil, a pak by se třeba i vrátil původnímu autorovi, že jak vzniká open source prostě. Nicméně, tak ještě, vlastně já jsem tu mluvil o JavaScriptu a klientské stránce a vůbec jsem nemluvil o serveru. Ale to mělo svůj důvod, protože ten server může být v podstatě jakýkoliv a měl by být jakýkoliv. Tam nesmí být žádná magie, tam člověk prostě vidí, aha, tady to mám udělaný. Ta logika, která to dělá, není zase tak velká, můžete nabobnat do nějakých třeba 5 kilobajtů kódu. Dobře napsanýho. A ten člověk by se měl být schopen v tom kódu dohledat, co to dělá a proč to dělá, protože byste třeba i chtěl upravit. Jo? To je právě to, že problém většině hodně frameworků je, že se stanou blackboxama. Stalo se to třeba i UI 3. Jejich prostě styl coding style je takový, že člověk by velmi se rád věděl, co tam vlastně děje. Ale jako i když to debuguje, tak jenom kouká, říká, alebo že co to je, že oni je jejich zvyk používat jedno písmení proměný a furt cílat reference a reference. To je prostě peklo, to člověk fakt hrozně blbě ten kód nějakým způsobem modifikuje, nebo třeba jenom zvědá, jak to funguje, no. Tak to jsem chtěl říct. Tak. Nějaké otázky? Chtěli byste tohleto, aby Nete umělo? No, ale pravda je, že Nete toho poměrně velkou část umí. Takže ty jsi to prostě psal na Rehasy, které jakoby do toho tak nevkročily tady do těchto věcí. Trojka, jenom tě doplním, trojka jo, já jsem koukal teďka, jak to dělá trojka a ta Rehas trojka to dělá hodně podobně. No. No. Nete vlastně tady tyhle ty věci řeší jakoby, já si říct, od té doby, co to vzniklo, tak má nějakou podporu. Já jsem si stáhnul Nete a našel jsem tam jeden maličký javascriptový soubor JSNT. No, ale stejně jako to v podstatě řeší, nějakým způsobem se tam řeší, v podstatě teď stačí ten maličký soubor, abys vyřešil věci, které potřebuješ, že třeba ta klientská validace se ti vygeneruje sama, no, takže tím pádem tu neřešíš. Je samozřejmě, ono tam je vidět, tam je určitý rozdíl v tom, že ten framework vlastně vznikal v době, kdy na tom hodně záleželo, jo, když se nedalo po netu posílat formulář, aby ti vracel server odpověď. Byla v té době nepřekonatelná zátěž. Jo? Stejně tak, jako myslím si, že ještě dneska by byl velký rozpor v tom, jestli používat vlastní atributy. Já jsem tam jednou i něčem použil, nikdo se neosvál. Ale i s takovým tím doporučením, že by to mělo začít, tuším, data pomlčka. Jo? Aby to bylo jako košer. Ale obecně prostě tam vznikl nějaký styl práce, který je založený především na tom jQuery. A ta spolupráce s tím frameworkem funguje tak, že na úrovni formulářů on jakoby vygeneruje ty formuláře i s tím JavaScriptem. Což se ukázalo z x důvodů, že není ideální a je potřeba to předělávat, tady jsem to hodně předělával. Tady ani nebudu jenom ukazovat, tady pořád se to jebe. Tak tam je to prostě věc, která je poplatná jako způsob, který fungoval před dvěma lety. Dneska už samozřejmě je potřeba to přidat do něčeho jiného. Ale prostě je tam to, že ty věci prostě nějakým způsobem fungují. Jo? A tím, že to takhle nějakým způsobem klientsky funguje,
Tady bys nerad měnil, co pokládám. Ne, sběra je každopádně potřeba. Každopádně je potřeba to psou dál, jo, protože je to 2 roky starý. Ale není tam takový ten efekt wow, ty vole, klientská validace, to je bomba, jo. Prostě, když Rubistovi ukážeš klientskou validaci, tak ty vole, jak to dělá, když to ukážeš někomu vydělat, tak řekne, no jasně, a? Jo, že prostě, je to potřeba vychytat na těch věcech, které prostě člověka trápí. No hlavně třeba jako ten, to hlavně napsat, že jo, že jsme o tom povídali prostě a pak bylo dobrý jako ty věci. Nebo já nevím, já jsem se ti chtěl zeptat, jak nemáš nějaký příklady, ale co jsem si prošel, našel jsem 4 nějaký helpery, jeden pro prototype, jeden pro jQuery a neměla tam ta podpora jako pro je možný, že to tam nechceš, proto to tam není, já tomu rozumím, ale tak to jsem se přišel. Musím si zvrátit třeba z jedné, jak se tam funguje. Tam... Čau. Posaďte se. No, tohle jestli jsem dobře chápal, byl čistě agile. No to nejde. Ty tam nepoužíváš vůbec JavaScript, to možná tak na... No v podstatě každá... Protože 90% co už prostě do JavaScript, to jsou knihovny, plug-in, jQuery, na design. Jo, na úpravu, kde udělají prostě text Arius, no já podle mě nepodporujete ty jakoby deklarativní widgety, jako komponenty prostě, jo, nebo... Přitom by je podporovat mohlo, jako myslím, že by to určitě dost práce. No takhle, já si myslím, že rozumět, co je třeba dobrý, co se mi líbí, jako dobrý styl. Takže prostě u toho dáš třídu autoloading, pomlčka, řekněme, vnete, když se řekl název view nebo název action a on ti do toho automaticky loaduje, jo. Protože zatím se to dělá tak, že prostě ty to neuděláš tak, že bys řekl tuhle třídu, ale většinou ten zvyk je takovej, že prostě k tomu dopíšeš v jQuery, chytni si tenhle ten boxík no. A on change nebo on key up nebo prostě něco takového, tak běž a někam běž loadovat, jo. Takže vlastně musíš vytvořit ještě jednu... A ono to de facto je i antipater, jo, protože to je jako, ta delegace funguje, event delegace funguje průležitý od té doby, co existují. A je to, taky by se spíš mělo programovat, ne? Že já prostě chci udělat mouse hover na tabulce, tak si najdu všechny řádky a na všechny přidám prostě eventy, to je prostě špatně jako. To by se dělat nemělo. A možná, kdyby to netemělo, třeba velice jednoduchý, ale právě to je ten přístup, který používá delegace a toho dekorování těch eventů a měla to pár pluginů, tak to lidem jako pomůže tomu porozumět, jak tomu fungují a pak se třeba toho budou držet a pak se bude třeba, tak jsem to myslel. Já s tím prostě souhlasím, jako to si myslím, že něco, co bys tam měl určitě. No, já jsem... Já ti to i naimplementuju, proto jsem tady jako, jestli chceš teda. Tak jo. No. Já ti to naimplementuju klidně. Tak jo, díky teda za nabídku a za přednášku. Děkuji za svý závazek. Mě by teda zajímalo, kdy to bude naimplementovat. Nedávej tomuto člověku umlou a vede svět. No, taky nepovím. Otázka s nějakým správníkem. Já nevím, to je ta otázka, to není nic těžkého. To demo, co vidíte, funguje. A jenom bych ho přepsal do jQuery a jenom bych ustanovil s Davidem nějakou nomenklaturu, jak to má, jak se to má být. A to je otázka týdne, jako 14 dnů. Vidíš tam framework, je JavaScript, jestli máš jQuery, boží, jestli máš framework, jaký je to framework a tak dále. Takže ten užití nějakého frameworku, je prostě jako přidání lepší, nebo že máš tady Já jsem se na to dělám. To znamená, jde furt, nevím, do jQuery,
I když všichni uživatelé první jsou dělali, tak se půjdu už tady. To je a ono to dále je, protože to je ten princip. Vy měli kusy stejně. To je tak srdce k cení. Napiš metatrage. To je metatrage. Děkuji za přednášku. Děkuji za pozornost.